Vítkovice se tedy nakonec radují z toho bodu navíc, no a my uvidíme to nejzajímavější z celých 60 minut plus ještě nastaveného času a také nájezdů. Tohle je úvodní branka hostujícího celku, o kterou se postaral Marek Kalus. Domácí obránce Roman Vráblík si ho nepohlídal na brankovišti a Kalus tak pohodlně dorazil puk za záda Dominika Hrachoviny. Pak se ale domácí zásluhou kapitána Milana Gulaše dokázali dostat do hry. Domácí 7.70 vypálila zcela přesně, tak jak je Gulaš zvyklý pálit v přesilovce z první, tak i tentokrát trefil krásně pod horní tyčku z Teskovy branky. Do té doby bezchybný Aleš Steska neměl absolutně žádný nárok na tuhle jedovatou střelu. No a o necelé 2 minuty později u toho byl znovu domácí kapitán, který hledal Lukáše Pecha, jenž si sjížděl před branku. Jenomže hostující Tobias Lindberg nastavil svoji hokejku tak nešťastně, že z toho byl vlastní gól. Vítkovice ale přesto dokázali srovnat zásluhou Petra Kriegera, který dnes byl na ledě opravdu hodně vidět a z pohledu útoků Vítkovic to byl klíčový muž už jenom díky tomu, že vyrovnal v závěru druhé třetiny na 2-2 a zároveň také překonal Dominika Hrachovinu, sice se štěstím, ale jeho gól právě nakonec bude rozhodující trefou. České Budějovice tedy dál čekají na 3bodovou výhru. 7. porážka v řadě pro Jihočechy.